Pojď. Ještě kouda. Pojď. Šlapej, makej banzaj. Děkuji za pozornost, jsem Banzaj, jste připraví s 39. Michal Moravec, letiště Vodokody, 240. Ondřej Plesník, územní odbor Přerov, 140. Jiří Děk, Severočeské doly. Já, omlouvám se. Pojď. Vyčela Michal ze Sluníčko, Banzaj se nám blíží tady cíle, pomalovalejské. Pojď poslední, to dáš, kousek, dělej! Pojď, jedem, šlapej Banzaj. Nezastavuj, tahej. Jeď Banzaj, běž. Šlapej. Klidu!
Jo, dobrý. Já vím, jak to bude stačit. Tak, Sanky má odstartováno. Pojď. Pojď, Tome. Je to za Dolínek. Takže po jednom studu vydat si ty skutky. Pojď, Sanky. Jdeme na hodru. Dobře! Pojď blíž! Ještě Kouda, pojď! Dobrý! Na hadici. Pojď, tahej. Zlapej. Dobrý, může. On je vysoký a vlastně to blbě. Pojď, Sanky, pojď. A pojď, slapej, natáhnu to, nezastavuj. Jeď. Pojď. Pojď. Ještě budeš mít. Dobrý. Pořádně se... Čapni ho, hataj, pojď! Nezastavuj, natáhnu to a nezastavuj. Běž. Jdu. Pojď! Ty za půlkou! Kouda! Pološ!